Bratři Goncourtové, Čapkové, Maštíkové, kdo nahlédl do umělecké práce, v níž se přece tak výrazně uplatňuje individuální styl, pochopí, jak je asi pro dva autory nesnadné vyladit společné dílo, aby si uchovalo vnitřní jednotu. Ve dvojici bratří Mrštíků vedl pravděpodobně mladší Vilém, duch útočný, iniciativní, který při spolupráci s Aloisem na knížce Bavlnkovy ženy a jiné povídky bystře odhadl, v čem jsou bratrovi přednosti. Aloisovi se dařily originální venkovské figurky. Uměl odposlouchat jejich dialog a dát mu dramatický spád. Znal jako učitel život na vesnici v každém ročním období. Byly mu blízké radosti i bolesti jejich obyvatel. A tak nejspíš na Vilémův impuls napsal Alois ve spolupráci s bratrem kroniku moravské dědiny, jak zní podtitul devítidílného Roku na vsi, který zůstane významným národopisným dokumentem, nestrácejícím ani po mnoha desítkách let své vypravické kouzlo a životnost postav, viděných tu s láskou, tu ironicky, vždy však s obavami o osud milované Jižní Moravy, ohrožované alkoholismem a útěkem do měst. Jestliže v Roku na vsi měl větší podíl na uměleckém stvárnění kroniky Alois, zdá se, že tomu bylo naopak v dramatu Mariša, které stále znovu dojímá přicházející generace, sympatizující s mladou ženou, kterou vehnali do manželství s vdovcem a jež po tolika útrapách a ze strachu o život svého Franska, své marné lásky, se rozhodne pro vraždu. Zpráva Národního divadla hleděla na toto první velké venkovské drama s nedůvěrou a po dlouhých odkladech je dala hrát odpoledne pro lidové publikum. Úspěch byl veliký a Mariša se stala repertoární hrou naší první scény. Nemluvě o nesčetných představeních na venkovských divadlech. Ostatně nejen společná umělecká práce obou bratří je zajímavou kapitolou v literární historii. Zvláštní zmínky zasluhuje i Aloisova Láska k bratrovi, který žil u něho v Divákách u Hustopeče 22 let a s nímž nemusel být vždycky snadný život. Píše o něm s velikým pochopením ve své vzpomínkové knížce Stříbrná nit.